Jaké ekonomické dopady může být návštěva šéfky americké sněmovny reprezentantů nad Chajvanu? Může napětí mezi Čínou a spojenými státy zásadněji ovlivnit i českou ekonomiku? A co čekají analytici od zítřejšího jednání České národní banky o nastavení úrokových sazeb? Dnešním hostem 20 minut žurnálu je analytik České spořitelny a také člen Národní ekonomické rady vlády Petr Zahradník. Dobrý den, vítejte v našem studiu. Děkuji pěkně, dobré odpoledne. Než se dostaneme k těm možným ekonomickým dopadům aktuálního napětí mezi Čínou a Spojenými státy, tak využiju právě toho, že vy jste členem Národní ekonomické rady vlády. V posledních dnech se v médiích objevují spekulace o tom, jak nakonec bude vypadat ten tzv. úsporný tarif, který má domácnostem částečně kompenzovat růst cen energií. Hospodářské noviny tento týden přinesli informaci, že se letos ten příspěvek bude týkat pouze elektřiny, že na něj vláda dá letos jenom 10 miliard korun. Minister průmyslu Josef Síkela to včera v televizi Nova odmítl, ale detaily toho nastavení ministerstvo stále nezveřejnilo. Řešíte jako Národní ekonomická rada vlády s vládou to definitivní nastavení a to, jak ten úsporný tarif bude vypadat? Ano, jak na takzvaném velkém nervu, tak na jednotlivých sekcích samozřejmě toto je jedno z nejvíce Diskutovaných témat. Řekl bych, že nerv jako takový se samozřejmě zcela stotožňuje s tím, že nějaký nástroj, který sice neřeší příčiny, ale řeší následky a kompenzuje následky, které mohou být velmi, velmi zásadní. V oblasti energetických účtů, je velmi zapotřebí. Řekněme, že příklady dobré praxe ze řady jiných zemí Evropské unie ukazují, že tento nástroj může být i velmi účinný v tomu, aby minimálně krátkodobě zablokoval respektive zastavil ten prudký inflační vývoj. Z mého, názor, z mého, pohledu ten, ten úsporný tarif je, řekněme, tržně ještě velmi, řekněme, stravitelný nástroj, protože některé členské země Evropské unie přistupovaly k daleko většímu ohýbání trhu. Toto v tomto případě zejména máli se jednat o kompenzaci části tak pruce navýšených energetických nákladů, tak si myslím, že to je, že to je velmi legitimní. Ta míra je řekněme, dostatečná zaprvé na to, aby kompenzovala ty následky, ale současně, aby stát neřešil všechno. Jediný já osobně problém mám s tím, že si myslím, že alespoň elementární míra adresnosti u tohoto nástroje by měla mít, proč? Protože existuje stále poměrně početná skupina domácností v České republice, kteří sice, nebo které sice po určitém přeskupení výdajů, ale tu situaci nějakým způsobem zvládnou, respektive některý, některé si toho ani nevšimnou. A za předpokladu, že tato část domácností by se z toho úsporného tarifu jaksi vyčlenila a ty prostředky byly věnovány opravdu potřebným, tak si myslím, že ten, ten efekt tohoto opatření může být daleko větší. A tahle varianta v těch debatách, které s vládou vedete, je stále na stole? NERF je poradní, poradní orgán, takže samozřejmě nemá jakoukoliv rozhodovací nebo přijímací pravomoc, ale v rámci toho poradního orgánu si myslím, že ta varianta je stále zvažována. Nicméně, na druhou stranu je to poradní orgán, který vnímá realitu a na druhou stranu oceňuje i to, že ten. ten, ten navrhovaný nástroj by měl být maximálně jednoduchý, ten příjemce by s tím neměl mít jakékoliv, jakékoliv starosti, neměl by se o to jakýmkoliv způsobem přihlašovat, byla by to záležitost opravdu těch distribučních firm, které dodávají, dodávají energii, potažmo plyn, takže toto je bez sporu výhoda, kterou, kterou je nutné ocenit. Jak daleko v tom jednání o konkrétní podobě úsporného tarifu vlastně by jako nerv při jednání Vládou jste. Já ne, neumím právě z toho pohledu nervu na druhou stranu odhadnout, jak intenzivní a jak hluboká je ta diskuze v těch, řekněme, profesních vládních strukturách. Ale z hlediska toho, že se, že se těch jednání opravdu účastní nejenom sami ministři, ale jejich náměstci zodpovědní za tu příslušnou kapitolu, tak věřím, že ten zájem je intenzivní a i ta reflexe toho, co NERV nabízí, je, je, silná. Přesto máte nějaký harmonogram, teď jsou vládní prázdniny, jste domluvení s vládou, kdy se k tomu vrátíte a kdy tedy nejdřív ta definitivní podoba může být? Já bych řekl, že, že NERV se k tomu by měl vrátit na svém dalším zasedání, které by se mělo konat právě po skončení vládních prázdnin ve druhé polovině srpna, kdy vláda přistoupí k, jaksi ke konečnému zveřejnění té podoby, nejsem schopen odhadnout. Možná bych dodal, že e Podobný nástroj, respektive schéma podobného nástroje doporučeného Evropskou komisí, umožňuje měnit parametry i po té, co je uveden vchod. Jinými slovy, je to samozřejmě testování za, za pohybu v reálném čase a je možné i. Přistoupit na to, že v průběhu času se ty parametry nějakým způsobem budou měnit v závislosti na tom, jak se ten nástroj osvědčí a jaká potřeba pokrýt ty zvýšené energetické náklady bude. Vy říkáte, že o tom tedy budete jednat v druhé polovině srpna. Z těch variant, o kterých zatím mluvíte, je tam i ta, kterou přinesly hospodářské noviny. To znamená, že opravdu letos by ta podpora byla výrazně nižší a že by se třeba v tom letošním roce týkala jenom těch, kteří berou Což na druhé straně v zásadě jsou všechny domácnosti, protože i ten, kdo topí plynem, tak jasný, samozřejmě potřebuje elektřinu. Jasný. Přiznám se, že této varianty si nejsem vědom. Možná jsem ji přehlédl, ale v tom, v tom hlavním proudu variant, které jsem jaksi registroval, tato, tuto jsem nezaregistroval. Analytik České spořitelný, člen Národní ekonomické rady vlády Petr Zahraník je dnešním hostem 20 minut radiožurnálu. Teď už pojďme k tomu, co sleduje celý svět. Šéfka americké sněmovny reprezentantů Nancy Pelosiová včera přiletěla nad Tchajvan, dnes už Tchajvan opustila. Čína už dopředu hrozila Spojeným státům, že případná návštěva e, bude mít následky. Následně zahájila čínská armáda vojenské cvičení. Reagují na tohle všechno už nějak výrazněji světové trhy? Má to zesílené napětí mezi Spojenými státy a Čínou už teď nějaké ekonomické dopady? E, díval jsem se předtím, než jsem šel do studia na dva indikátory, které obvykle speciálně v americkém případě velmi pružně reagují na jakékoliv zásadní impulzy to je kurz dolaru a vývoj na uh, Newyorské burze Newyorská burza zatím krátce po otevření mírně posiluje a ani u amerického dolaru jsem nezaznamenal nějaký, nějaký, znatelný pokles jeho hodnoty. Takže z tohoto pohledu si myslím, že ta reakce finančních nebo devizových trhů nebo případná negativní reakce se zatím nedostavila. Uvidíme, co přinesou další dny a uvidíme, zda ty výroky z čínské strany nebyly pouze svalnatými Slovy podobnými, které jsme zažívali v letech 18-19 při té předcházející celní válce. Dá se to chování trhů, tedy to, jak se vyvíjí kurz dolaru, to, jak se vyvíjejí kurzy na New Yorkské burze, dá se to přiložit tak, že investoři se neobávají v tuto chvíli toho, že by Čína přistoupila k nějakým zásadnějším ekonomickým sankcím nebo postihům směrem ke Spojeným státům? Momentálně to tak vnímám, protože na jinak případně stejné impulzy. Ta reakce je velmi, velmi, velmi prudká a velmi okamžitá. Vy z konec konců nejrůznější výkyvy ve vývoji e, ruské agrese na Ukrajině, kde zejména akciové tituly v podstatě ve všech klíčových světových center, včetně New Yorkského, reago reagovaly extrémně prudce a na druhou stranu, díky tomu, že Evropa je tak blízko, řekněme, tomu válečnému konfliktu, tak dolar za tu dobu posílil na nejsilnější hodnotu za zhruba 20 let, takže na tento impuls trhy reagovaly, tento zatím nechávají, nechávají, nechci říct bez povšimnutí, ale... Ale bez silnější reakce. Je to tak. A když se podíváme na čínskou ekonomiku, tak v polovině července byly zveřejněny výsledky čínské ekonomiky za druhý kvartál. V něm čínská ekonomika klesla o víc než 2,5% oproti kvartálu prvnímu. Ten pokles byl větší, než původně čekali analytici. V této situaci může si vůbec Čína dovolit uvažovat o nějakých ekonomických sankcích směrem ke Spojeným státům? Samozřejmě, že, že by to bylo velmi, velmi, řekněme, kontraproduktivní z hlediska stavu, ve kterém čínská ekonomika je. E možno dodat, že právě tento stav je nejhorší za uplynulých spoustu dekád. Je pravdou, že, že nejenom na stavu a vývoji čínské ekonomiky se extrémně silně podepsal zejména COVID, ale samozřejmě asi i nepřímo do zvuky válečné situace na Ukrajině, takže nelze poměřovat Ukazatele vývoje, aktuálního vývoje ekonomiky s tím, na co jsme je, řekněme, nastavovali v časech, kdy tyto šoky neexistovaly. Ale abych neutekl z otázky, myslím si, že z hlediska Číny vždy spíše platilo zájem nad nějakým principem a ten zájem je v současné době určitě minimálně zvrátit ten negativní ekonomický vývoj. A s ohledem na to, že Čína je vlastně největším vývozcem do Spojených států amerických, kde čínský vývoz do Spojených států zhruba čtyřikrát přesahuje opačný trend, to znamená dovoz do Číny ze Spojených států, tak mám pocit, že to je tak extrémně významné odbytiště, že, že další hrátky s nějakým přerušením Obchodních vztahů by Čínu stály další minimálně desetiny procentního bodu hospodářského růstu. Už jsem mluvil o tom, že Čína v reakci na tu návštěvu šéfky americké sněmovny reprezentantů už včera zahájila vojenské cvičení. To podle představitelů Tchajvanu znamená faktickou blokádu tchajvanského vzdušného a námořního prostoru. Může tohle to mít ekonomické následky? Hrozí, že to naruší dodávku zboží z Ázie z Tchajvanu třeba do Evropy? Opět si myslím, že z pohledu Číny, kdyby se to naplnilo, tak je to střelba do vlastní nohy, protože nejenom tedy, že Čína je velmi pragmatická, tak je jistým způsobem i velmi pokrytecká právě z toho důvodu, že Tchajvan hraje paradoxně v zahraničním obchodě Číny poměrně významnou roli, že je jakýmsi v úvozovkách skrytým třetím koněm a spousta exportu, respektive spousta uh, obratu čínského zahraničního obchodu se uskutečňuje právě přes Taiwan. Takže nedokážu si představit, nejsem odborník na nábořní dopravu, ale že by Čína v rámci té blokády jak jaksi uvolňovala plavidla, která jsou spojena s jejím vlastním exportem a blokovala ta čistě tajvanská, to si v praxi úplně nedokážu představit. Mimochodem, když mluvíte o obchodních stazích mezi Čínou a Tchajvanem, tak Čína směrem k Tchajvanu vlastně už včera přijala sankce, přerušila dodávky písku na Tchajvan a naopak přerušila nebo přestane dovážet citrusové ovoce a některé mražené mořské ryby z Tchajvanu do Číny. Může tohle mít nějaký citelnější efekt, nebo je to spíš symbolické gesto? Uh... Hlasoval bych za B, za předpokladu, že se samozřejmě výčet těch položek nebude rozšiřovat a tato politika nebude eskalovat, ale v tom výčtu, který jste zmínil, tak si myslím, že to je opravdu symbolické gesto. My jsme zatím mluvili o těch globálních následcích, z toho, tak jak jste o tom mluvil, tak chápu dobře, že si myslíte, že nějaký bezprostřední dopad na českou ekonomiku by to, co se teď děje okolo Tchajvanu, respektive mezi Čínou a Spojenými státy, nebude Mít efekt? Tak kdyby se z těchto silných slov stala realita, tak si myslím, že ten efekt by nějakým způsobem nastal, protože v souštu čínská a americká ekonomika je téměř 40% globálního HDP. Eh, eh, Zhruba jedna čtvrtina Spojené státy, zhruba 15 Čína. A kdyby se tyto dva giganti jak si dostali do nějakého reálného ekonomického klinče, tak si myslím, že na zbytek globální ekonomiky by to zcela určitě nějakým způsobem dopadlo. Jaký dopad by mohl být na českou ekonomiku, česká ekonomika ještě v daleko větším poměru, ale samozřejmě v podstatně menšími objemy, má negativní e, obchodní bilanci s Čínou. Na druhou stranu, když se veme obrat zahraničního obchodu, tak Čína je v podstatě po Německu a případně Polsku a Slovensku, čtvrtý nejvýznamnější obchodní partner České republiky s velmi nevyváženou obchodní bilancí z pohledu vlastně obou, ale z našeho negativního. My jsme obrovský dovozce v roce 2001, víc než 500 miliard korun dovozu z Číny a za předpokladu mnohdy dovozu, který je významný. Jako komponenta pro další zpracování v českém zpracovatelském průmyslu. Takže kdyby nějaký konflikt podobného typu nastal, tak si myslím, že hrozí riziko srovnatelné s přerušením dodavatelských řetězců v průběhu COVIDu. A na exportní straně, vzhledem k tomu, jak Čína je velká, tak jakákoliv významná zakázka z Číny toho případného dodavatele z České republiky může jaksi zahojit na množství mnoho let dopředu. Byly tady zakázky například v oblasti kolejové dopravy, v oblasti železnic, v oblasti tramvají. Dokážu si představit, že budeme-li jaksi v této souvislosti stotožňování jako spojenec spojených států, tak podobné typy zakázek už nemusí dále přijít, ale e, neřekl bych, že, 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 ten dopad by sám o sobě vedl k nějakému zhroucení české ekonomiky. Analytik České spořitelny, člen Národní ekonomické rady vlády Petr Zahradník zůstává dnešním hostem 20 minut radiožurnálu. Když mluvíme o česko-čínských vztazích, tak můžeme připomenout, že vlastně podobnou situaci, která se teď odehrává okolo návštěvy šéfky americké sněmovny reprezentantů, jsme i my zažili v česko-čínských vztazích, když na návštěvu Tchajvanu před dvěma lety jela delegace Českého senátu vedená jeho předsedou Milošem Vystrčilem. Mělo to tehdy ze strany Číny pro Česko nějaké následky? Mělo to následky například v tom, že letecké linky, které byly zavedeny ještě v předcovidové době, se s obnovou leteckého, letecké dopravy, mezinárodní letecké dopravy ne, ne, neobnovili. Pardon, a, a myslíte, že to byl důsledek té návštěvy, anebo toho, že přece jenom z Číny turisté vlastně nemohli létat, do Číny turisté také ne, nebylo to spíš z těch ekonomických To je samozřejmě možné, ale v současné době vidíme v některých jiných evropských zemích, že čínská letadla už jsou tam přítomna. Já vůbec neříkám, že to je dobře nebo špatně, nebo vůbec neříkám naopak, že to je špatně, ale... Uh v té ekonomické bilanci je patrný prostě úbytek poměrně velmi bonitních čínských turistů v České republice a poskytovatelé služeb v oblasti v oblasti hotelnictví a, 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 a stravování se teďka musí poohlížet po, po jiných typech klientů. Na druhou stranu v případě nějakých čínských investic tady nemůžeme mluvit o jakémkoliv negativním dopadu, protože tady de facto žádný. Čínské investice nejsou. Ukazuje se, že ty, že ty churaly v letech 15-16 byly asi opravdu jenom, jenom divadlem, který neměl reálný obsah. Takže z těch čínských investice neuskutečnilo nic, takže nebylo z tohoto důvodu o co přijít. V posledním půlroce se intenzivně řeší, jak se vyvázat ze závislosti na dodávkách zejména plynu z Ruska. Když teď sledujeme ta silná slova z čínské strany, není na čase řešit i to, abychom nebyli závislí na dodávkách čehokoliv z Číny, třeba na dodávkách čínských solárních panelů nebo křemíku, který se používá mimo jiné právě v těch solárních panelech, nebo litia, které se používá v bateriích mimo jiné v elektromobilech, a tak bych mohl pokračovat? Je to samozřejmě tak a mám pocit, že minimálně, pokud ne tedy Česká republika, tak Evropská unie toto řeší. Už vlastně měsíc tady je na stole program od odklonění od závislosti energetické závislosti na Rusku a jeho součástí je vlastně přesně to, co, co, co zmiňujete. To znamená to, aby jak výroba solární energie, tepelná čerpadla, větrníků, vlastně celého spektra obnovitelných energetických zdrojů, případně dalších moderních energetických technologií Evropa nedovážela ve velmi početné početné míře nějakých 80-90% z Číny. Uh, do toho skáču. A je to vůbec reálné? Nenarazí to třeba na zájmy evropských nebo amerických investorů? Uh, problém je v tom, že, že, že právě ty obrovské průmyslové kapacity v Číně byly před, řekněme, Pěti, sedmi, deseti lety velmi intenzivně vybudovány právě za podpory e, investorů e, ze západní Evropy, potažmo Spojených států, takže tam ten zájem e, asi může být. Na druhou stranu. E, si myslím, že ta globalizace v tom stávajícím slova smyslu dosáhla už opravdu vrcholu a že i ti investoři se, byť za určitých dodatečných nákladů, budou snažit vracet do, do, do svých metropolí. A mám pocit, že k tomu budou i poměrně výrazným způsobem podpořeni, ať už ze zdrojů evropského rozpočtu, které samozřejmě nemohou stačit, ale i ze soukromých zdrojů právě ať už ze západu evropských nebo, nebo amerických finančních institucí. Na poslední čtyři minuty našeho rozhovoru bych se vrátil do České republiky. Už zítra bude Bankovní rada České národní banky rozhodovat o nastavení úrokových sazeb. Bude to první měnově politické rozhodování obměněné Bankovní rady pod vedením nového guvernéra Aleše Michla. Jaký očekáváte výsledek? Zvýší Česká národní banka úrokové sazby nebo je nechá? Můj typ je, že je nechá, a to zaprvé z toho důvodu, že. Uh... To bude opravdu první zasedání v poměrně výrazně personálně obměněném složení. Mám pocit, že na prvním zasedání by nemělo docházet k takovýmto, k takovýmto změnám, byť samozřejmě inflační prostředí je bouřlivé. Za druhé, protože právě ti, kteří nebo někteří z těch, kteří buď do bankovní rady přišli nově nebo řekněme zaujali v ní, vyšší místa, než zaujímala předtím, tak jsou nositeli té myšlenky, že zvyšování úrokových sazeb, respektive nadměrné zvyšování úrokových sazeb stávající charakteristice nebo stávajícím charakteristikám inflace úplně nezabrání. A za třetí, protože právě to poslední zasedání v tom uplynulém nebo již nejsoucím složení si myslím, že právě pro tuto bankovní radu vytvořilo poměrně velký prostor, aby k tomuto kroku nepřistupovala. Na druhou stranu si nemyslím, že to zítřejší zasedání bude prosto nějakých poměrně vážných a řekl bych až dramatických výroků o tom, že ta inflační situace opravdu není jednoduchá a ujištění, že kdyby dále eskalovala, tak Česká Národní banka nebude přihlížet. – Právě na ten signál jsem se chtěl zeptat. Ono samozřejmě to všeobecné očekávání od Aleše Michla je, že ty sazby se nezvýší. Konec konců on v tom minulém roce opakovaně hlasoval proti tomu velkému zvyšování. Na druhé straně, přitom kdy ta inflace vlastně byla ještě vyšší, než očekávali odborníci, přesáhla 17%. Není ten signál o to důležitější a není o to důležitější, aby ta nová bankovní rada třeba mírně ty úrokové sazby zvýšila? Myslím si, že pro tuto fázi opravdu stačí silná jakási verbální nebo slovní intervence která konec konců bude obsahovat jakousi výzvu vůči vládě, aby i ta svými fiskálními nebo strukturálními opatřeními dělala všechno proto, aby právě ta inflace, která je tažina, tažena nabídkovou stranou, eh, eh, Alespoň v nějaké předvídatelné době byla pod kontrolou. Já si myslím, že Česká národní banka doposud právě z hlediska poptávkou tažené inflace udělala maximum, ale doufám si tvrdit, že víc už v podstatě není možné učinit. To znamená, teď je to víc na vládě? Teď si myslím, že je to opravdu víc na vládě. A je si toho vědoma? Já si myslím, že ano. Dodal bych nicméně, že některá ta opatření vlády mohou to, to inflační nebezpečí pouze rozkládat v čase. Vys nejrůznější stropy, vys nejrůznější daňové úlevy, ve kterých je mistrem Maďarsko, které má sice jednu z nejnižších měr inflace, ale ten, ten, problém spíše odkládá do budoucna, protože tato opatření nejsou trvanlivá, nejsou dlouhodobě uplatnitelná. Říká dnešní host 20 minut radiožurnálu Analytik České spořitelny, člen Národní ekonomické rady vlády Petr Zahradník. Díky, že jste byl naším hostem Naviděnou, viděnou, Já děkuji vám, na Pokud byste si chtěli poslechnout dnešních 20 minut nebo i jiných 20 minut, tak máte šanci samozřejmě na našem webu a také na portálu můj rozvaz CZ. Od mikrofonu se loučí Tomáš Pancíř.